Víte, když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechcete vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u mého narozeninového unboxingu. Já jsem dostal tady balíček od Atrin. Tady jsem šikovně přiložil papírek na její adresu. Tak se podíváme, co mi posílá. Padá to na nějaký dobrý dezertní bonbon, nevíte, ale já tuším, že tam nic takového nebude. No, já točím tenhle ten unboxing ráno v sobotu 19. května. Ten, kdo mě zná, tak ví, že 19. května mám narozeniny. No, a říkal jsem si, kdy jindy bych si měl otevřít dáreček, než na své narozeniny. Tak se jdeme podívat na to, co jsem dostal. Já nebudu dělat velmi překvapenýho, protože já jsem se už mrknul, víte? Takže už vím, co ten balíček obsahuje a říkal jsem si, že takový práce s takovým dárkem, to už jsem si říkal, to už taky dlouho nikdo neměl. A měl jsem takový pocit, když jsem teď seděl s kafíčkem chvilku na balkóně, že a pomalu ta Atrin vyrábí dárek za vás všechny. Že je to tak promyšlený dárek a tak komplexní, že jsem říkal, můžu dostat něco lepšího, než jsem dostal. Protože je vidět, že v tom je spoustu práce a přemýšlení. A dostal jsem, a teď tady vezmu asi možná nejdřív tu cedulku. Snad mi promineš, že je to napsáno tak, jak to je, ale tvořila jsem s láskou krásné narození nemilý Rajneeshi, píše Lída, takovouhle hezkou cedulku. No a udělala takovýhle pytlíček. A máme tady pana Rohlíčka a paní Rohlíčkovou. Pan Rohlíček se tady bojí a paní Rohlíčková se na něj těší. A uvnitř pytlíčku je takovýhle prstýnek. A tady Lída píše, až půjdeš na rande, tak abys byl neodolatelný. Gumička do vlasů, prstýnek nebo a smajlík, takže to nemyslí vážně. Nicméně, já pořád nějaký gumičky do vlasů potřebuju. Tak jsem si říkal, jenom to namalovat. Pak tady je druhý balíček. Takhle krásně modrý. Jakých pytlíčků teď budu mít na karet. Obsahuje detox snadno a rychle. 36 karet. A k tomu mám vzkaz, když ses dal na ten zdravější životní styl, tyhle kartičky určitě nemáš. Ale uvidíme, co ty karty chtějí říct. Ne, vytáhnu si jednu. Schválně. Hořká sladkost. A já vám řeknu, že to je i karta, kterou jsem si vytáhl včera. Takže potřebuju asi hořký látky. Odpověď možná neexistuje, existuje jen strach říci ano nebo ne. No, tak potřebuju asi hořkou sladkost. Tak a pak, tady je další balíček. Tady jsem říkal, to nevím, jestli to Lída malovala, anebo to nechala jako vytisknout. Že jsem to jako nepoznal z toho. Kdybych já to chtěl namalovat, tak to nenamaluju. Tady to pranapaty mi přijde trošku jako vytisklý. Ať je to, jak je to. Je to paráda. A balíček obsahuje, přátelé. Balíček obsahuje něco pro Amálku. Děkuju pěkně, že na Amálku myslíte. Dělá mi to radost.
A tady je vidět, že mě Lída zná, protože obsahuje proteinové tyčinky. A musím říct, že s touhle se Lída trefila, protože to je značka, kterou mám rád, těch tyčinek. Tyhle ty jsem ještě nechutnal, tak je ochutnám. Tahle ta je raw. A tady ta je s magnéziem čokoládová. Určitě mi budou chutnat v obě. Takže až budu cvičit, tak se jednu dám do batohu vždycky. A je tady taky cedulka. Něco k zakousnutí po cvičení nebo jen tak na chuť pro tebe i pro Amálku. Tak jo. A tady, přátelé, leží další dárek. A Lída, zdá se, má prostudovaný moje webové stránky dokonale, protože tam našla samozřejmě i Rajneeshův wishlist, co si přeju. A v téhle tašce, kterou mi vyrobila. Rajneesh Pranapati, poslední noc v New Yorku. Já jsem si říkal, no vydá ho. Už vím, s čím půjdu na svoji autogramiádu. Bylo by to milý udělat autogramiádu někde, ne? Ale zatím to ještě nemám vymyšlený, jak to bude. Tak co je vevnitř, to dám ještě stranou. Takhle vám ukážu tu tašku. Je černá. Nevím, myslím, že k vodě to bude dobrý v létě. Že si do ní dám pití, peněženku, brejle, krém a půjdu, vyrazím. Tyjo, tak já mám i takhle svoji stylovou tašku. Poslední noc v New Yorku. No, není to parádní? Takže jak vidíte, co já si můžu víc přát. Tak. No a v té tašce byl dárek z wishlistu Pražská buzna, což je knížka, kterou jsem si přál. Tady ještě dokonce kód z knihy. Je to knížka od Jiřího Markvarta. Nečetl jsem ji, slyšel jsem o ní. Těším se na ní. Takže děkuju pěkně za ten velký dáreček. Tak velký komplexní dáreček. No. Tak vidíte, jak se mám na narozeniny. Tak to je můj narozeninový dárek. No a pravda je, že bych taky měl vyjádřit díky všem, kteří si vzpomněli a kteří mi poslali nějaké přáníčko k narozeninám, ať už na e-mailu nebo na sociálních sítích. Nestačil jsem na všechny odpovídat, tak děkuju tady takhle ve videu za vaše milý řádky. No a přátelé, je mi 37. Je mi 37. Toto letí. Možná si tady ještě něco vyvěštím z té knížky. Jsem teplej a žiju v Praze a přišlo mi to natolik důležitý, že jsem o tom musel napsat knihu. Od coming outu až po krizi středního věku zažije průměrný gay spoustu věcí, o kterých si myslí, jak jsou jedinečné, ale ve skutečnosti si jimi projde prakticky každý. Takže včetně mě, přátelé. Takže možná, pokud chcete vědět, jaký život žiju, tak si přečtěte tuhle knížku. Tak jsem na ní opravdu zvědavý. Možná vám přijde, že se moc neraduju. Ale abych pravdu řekl, já jsem měl včera neplánovanou narozeninovou oslavu. Přijela ke mně Bajravi a strávili jsme spolu celý den. Udělal jsem pěkný obídek sváteční, byli jsme také spolu na slavnostním, já říkám na slavnostním obědě, ale prostě mě vytáhla po strašně dlouhý době do hospody, tak jsem si dal po dlouhý době vlastně od Vánoc poprvý smažený sýr s hranolkama. Ježiš, ten mě tak chutnal. Byl moc dobrý. Užili jsme si to odpoledne, trošku jsme pracovali, jakože spíš tvořili, to nás taky bavilo. No a šel jsem spát až ve 2 v noci, to už byla Bajravi doma. Já jsem se díval na Deadpoola, na film,
Což asi není film pro každýho. Už jsem ho viděl, tak jsem si chtěl tak jenom u toho vypnout, tak jsem tak jako odpočíval. No a říkal jsem si, když jdu spát ve 2 v noci, v kolik asi budu ráno vstávat. A ku podivu jsem se probudil v celku i brzo. A teď jsem seděl na balkonku, dal jsem si to kafíčko a říkám, tak měl bych natočit ten unboxing. Dárečky, dárečky, dárečky. To je potěšení. To je potěšení, přátelé. Děkuju pěkně. Ještě bych možná měl zmínit, že jsem dostal, ano, to bych měl zmínit, dostal jsem ještě peněžní poukázku od jednoho z vás, od Zdeňky. A mě to potěšilo, protože jsem zrovna si říkal, že si budu muset koupit permanentku do Extrafitu tady v Tanvaldu, do gymu. To udělám až příští týden, protože tenhle ten týden za vámi vyrážím do Prahy. A vlastně to je taky takový krásný narozeninový dárek. Takže budu mít ještě k tomuhle s tomu všemu permanentku na cvičení. Tak jo. Tak jsem s váma chtěl sdílet radost z tohohle dárku, i když já už jsem se z něj radoval včera. Nicméně, teď nevím vůbec, co jsem chtěl říct. Já jsem dal ten unboxing narození nové šel točit v energii, kterou mám, takže vlastně ani nemám nějak nastartovanou hlavu po ránu, tak tady prostě jenom s váma vegetuju na chvilku. Říkám si, když ty narozeniny, jestli bych si neměl tady vytáhnout ještě s váma kartu. Nějakou pěknou na narozeniny. Detoxikační jsem si tady vytáhl, hořkou sladkost. Ale asi si vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole. Když mám ty narozeniny. Konec konců plánuju si ještě dneska udělat plachtu přání. Nebo plánuju. Říkám si, že si ji možná udělám. Obvykle ji dělám buď na nový rok, nebo na narozeniny. Tak. No vidíte. Co jsem si mohl lepšího přát? Ano, životu. Přitakání životu, láska ke všem, duchovní láska, ano životu. Tak to mám krásnou narozeninovou kartu, co říkáte. Já jsem rád, že mě máte rádi, že mi posíláte dárečky. Jsem rád, že se tady můžeme spolu takhle vždycky potkávat. A jsem rád, že se s váma potkávám i na svůj narozeninový den, i když video publikuju v pondělí večer. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit. Naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroni.